hájil ty, co jí... A co teda tady děláte? Nevím. Ve hře se nachází úspěch s názvem Podepsal jsem chartu Dirt. Ten získáte pouze tak, že si hru zahájíte... Víte, kdo nedostal ten achievement? František Ringo Čech. Proč? Tento rozhovor se podle všeho zapíše už jednou provždy do mých top 10. Je to přesně ten typ rozhovoru, kterých má moderátor během své v uvozovkách kariéry jako šafránu. A možná je to i dobře. Protože, jak se říká, když se člověk dlouho do propasti dívá, sám se propastí stane. Aktérem rozhovoru byl František Ringo Čech, volební lídr strany práv občanů v podzimních parlamentních volbách v roce 2017. A celé to iniciovala jedna stará, dávno zapomenutá fotka. Podepsal jste antichartu? Nepodepsal. A chcete, abych po 50. vysvětlil, jak to bylo s antichartou? Ano, my pro mě prosím, udělejte to. Já jsem patřil se Schillingrem a s mojí kapelou k umělcům druhé kategorie. Ty první... Tak se taky cítím. Ty VIP šli do Národního divadla. My ostatní v čele s Gotem jsme šli do Reduty. My jsme tam byli taky, tam proběhlo to 20%. A my jsme se Schillingrem, jak říkají mladí lidé, vzali dráhu. My jsme prostě zdrhli, odešli jsme. Vzali jsme čáru. A druhý den mi volala Hrabalova sekretářka a říkala, pane Čech, zachránila jsem vás od velkého. My jsme vás tam podepsali, vy jste odešli a Hrabal to bude kontrolovat, bylo by zlé. Tak takhle já jsem podepsal antichartu. Ano, tohle jste řekl naposledy také serveru novinky.cz loni v březnu. Když se ale podíváme na tuhle fotku, a je to tady. Tak předpokládám, že jste to vy, že tady stojíte vedle kamery. Jo, no. Pagota, máte v ruce pero a nevypadá to, že se otáčíte k odchodu. No, nepodepsal jsem jí. Je tady můj... stojíte, no. Máte v ruce pero. Nepodepisujete se v tu chvíli, ale to znamená, že stojíte nad tím archem a... A tohle je přesně ten moment, o kterém jsem mluvila jako o propasti. Ta vteřina rozpaků Františka Ringa Čecha je opravdu strašně dlouhá. Kamu, tam úplně vidíš, tam vidíš ty vole na jeho obličeji, jak v jeho hlavě probíhá nejtvrdší A-Explain emotikon v jeho kariéře. To i pro moderátora. V těchto chvílích se nevyžívám a vlastně vždycky cítím, jako kdybych se někam propadala spolu s hostem. Do propasti překvapení, šoku, pocitu viny, studu. Co to je za fotku? Kámo, reálně, takhle tvrdě jsem přemýšlel naposledy. 2 roky zpátky, když tady byl týpeček na měření topení. 2,5 roku zpátky, když tady byl týpeček na měření topení. Prostě normálně 60-letý frajer přišel a já jsem si utopení nechal. Ten body pillow s úplně nahou vanilou a on si kleknul přímo vedle něj. Viděl prostě tu nezletile vypadající nahou kočko-holku, pulina, kozy, všechno tam v nějakým prostě jejím outfitu a kliknu si přímo vedle tohle z toho life size body pillowu, aby změřil to dopení. Já jsem stál ve dveřích a... Kam už jsem přemýšlel všechno, řeknu normálně. Já jsem pedagog, actually, že tady na tom ukazuju dětem prostě, aby se nebáli identifikovat násilníky. Ruce pero mám, ale nepodepsal jsem si. Já vím, že to zní divně. Úplně mega divně. Dokonce já jsem hájil ty, co jí... A co teda tady děláte? Nevím. Já vůbec to nepamatujete. Ne. Čili jste říkali, že se otočili a šli jste pryč. Odešli jsme. Čet, reálně tohle z toho jsem já za 20 let, až Melichar napíše tu knížku o celém Twitchi, o celý té jedné době a líknou tam prostě fotky, jak já tam konstantně jsem u táců, kde jsou ty čáry. Já tam takhle vždycky držím to brčko a já... Ale pane Veselovský, všechny fotografie vyobrazují mě, jak stojím vedle a držím brčko, ale ani jedna není, že bych ho konzumoval. Já jsem tam prostě se nějak ocitl a nechtěl jsem kazit partu. Stojíte vedle Karla Gotta a tohle je fotografie z aktu podpisu antichartu. No a tak to znamená, že jsem se pedal, že jsem to podepsal. Takže jste jako v tu chvíli jako... Vytratili jsme se. To jako... Co?
položil a odešel jste? To by ani nešlo. Asi ano. Vy jste říkal, že u chodu jste se otočili a šli jste pryč. Tady stojíte ne, na archy. My jsme odešli ze sálu, my jsme se vytratili z toho sálu. Po určitý době jsme zmizeli. Skoro, že nemáte ty archy, tak byste viděla, že to není můj podpis, ani Schlingru. Nechával jste si ho jako ověřit? Já vůbec nevím, že takový dokument někde existuje. Já vím, že se na mě... Takže... Ten achievement se jmenuje Charta. Tak mně přišlo funny, že řeknu, že ji určitě nebude mít František Ringo Čech. A to je ten vtip. Takže jenom jakoby, jestli tady je ten člověk, který se na to ptal, tak já doufám, že jsi dostatečně osvícený. Čus, Vojta, podobnost je čistě náhodná. Jaká podobnost? Ok, chat. Če, tyhle ty joky jsou povolený až od té doby, co je top dono, aspoň liter, sorry. Jakoby, hele, nový pravidlo na letní streamy, chat, pokud top dono není aspoň liter, do té doby mě nikdo z vás nemůže osobně urážet.